Jsme v letadle, jo? Já už jsem tady. Jdeme na downtown pro perky a tak. Jo. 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 Najdeme tam karty, loadout, perky a... A jdem fightit. Vymrdáme je do prdele šeny, ty zmrdy, skurvený, prašivý, vymrdaný buzeranský. Rakoviny. Urvení, to je to nic. Čupky. Čupky vymrdaný, nedomrdaný. Táky. Já jdu nahoru tady, tady bude karta. Tak, pojďte vy zmrdí zasraní, skurvení, plešatý. Ale Rakoviny. asi jo, máme tu typky, jo. Dead, čurák jeden. Počkej, já se s ní udělám dítě. Cípni. Dobrý, já jdu hledat karty. Kam jde? Ty vole, kam jdeš? Víte, že tady nějaká tady ta věc. Týpek je tu hledá se mnou, tak to je dobrý. No, bude nějaký čestky, jako nebo něco, ale počkej. Já už jednu kartu mám. No ještě ne, ale budu zase tohle. Ale jdeme nahoru, týpek už to asi má všechno. A týpek jde ještě dolů. Týpek jde ještě dolů pro jednu kartu. Tak to jdem zatím otevřít, pojď nahoru se mnou, řekneš mi heslo. OK, počkej. Jdu. No, jsou tady, počkej. Jsi nahoře? Koho tě vidím? 6, 4, 8, 9, 3, 2. 6, 4, 8, 9, 3, 2. 6, 4, 8, 9, 3, 2. Tady. Ty jsi dole? Já už tam jdu, protože týpek už jde taky. Dělej, otevři to kurva týpku. Zaber! 6, 8, 4, 9, 3, 2. Tak. Diktuj mi to ze zhora. Kde ze zhora? Tady, nebo počkej, otevři ty dveře a ti nadiktuju ten kód, jo? No tak počkej. Buď tam. 6, 4. No. 8, 9. No. 3, 2. 3, 2. Hotovo. Loadout, mám loadout. To prdele. Ty jsi ho vyhodil, jo? No, proč jsem ho hodil, to je debil. Nebo já chci sprinter, jsem si vole. Naštěstí, chlap. Hej, chceš počít má SMG? A já si beru tu novou zbraň a ty věc. Uka, jeho To zbraň. MXR-ko, ne? Já ti počím mojí, jestli chceš. Ne, pohodě. Ale čo? Jaký mám? No, pohodě. Priority tasking request Okay. received. We're adapting. Jestli mi nespočím, je to jedno. Ne, mě to stačí asi zakladě v základu. Jako je to jednoduchý, jako je to rychlý, kámo. Je to ty pešek jdem na ně. Já jdu tady vzít ten kontrakt a... Jo, vole, ty si dole. Mám tu cápku. Ty vole, ty zdrháš, počkej, já jdu za tebou. Ale hlavně tady, tak. Čej, jak se dostal úplně dolů? Jo, tady. Normálně jsem skočil. Sápci. Loot right here.
Sorry. Care package ready for delivery. Care package on standby. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Squad mates started securing Tomu the ničák do intel. Join them píči. to increase the speed of the capture. Nemáš? Care package ready for Okay. delivery. Muničák. Care package on standby. Modlíčák? Muničák, jako munici. Jo, muniček. No nemám, jako... Capture complete. Hell of a Dobrý, job. ale on padl Uploading zrovna. information on the next gas spread. No. Killstreak marked. Já se teď přepne zbraň na jedničky, ty vole, to fakt mohu vystrat, to. Jo, nevím, no. Ten. Bacha, zapek. Ty vole, dobrý snipe. A ono ty podle taky se toho rasistí. Changing mags. Všichni mi vyžírají kily, do píči, zranky. Blake, all around. Já ty občas taky vyžírám. No tak chodí, teď nepotřebuju, aby jsme byli spolu. Ale zapek. Zabij se, jo. Killstreak tablet here. Mám to nějaký killer. Located a mortar strike. No, kde se vyhají? Tohle 114 lidí, ještě se ale ta země prdel. Spotted a contract. Swapping magazines. Tak teď jak se dostanu nahoru pro ten kontrakt do píči. Tak. October, November, December. Check your map. Ty vole, oni Mark the tak point daleko. containing enemy Tam. intel nearby. Capture it for information on the next Já to zatím jdu udělat, jo. Your squad mate has reached the intel. Joining them will speed up the process. Jdu vevnitř. A No, dole. tam běžím taky. Intel point captured. Great work. You've earned a peek at the next gas spread. Oh yeah, Loadout buy drop station headed over your here. way. Ale pojď sem na ten loadout a hodíš mi teda tu zbraň. To MKčko. Budu víc záboru, těch 30 je málo. No dobře, to bylo. Gas is closing in. Get to the new A co chceš? No to MKčko. Jo. Tak. I'm reloading. Dobrý dík. Changing mags. I'm El Primo! Woo! Pow. I'm good now. Jdeš nahoru? To je sráč, on si lehne. Ne! Ty vole, to je chcípák vymrdanej, do píči.
Ježiš, se Nevím, komu. Squad mate has entered Tam the kaput, no. They'll need to Ty tam survive. gulag, vole. Ty jsi ho zabil, toho debila tam? Jo. No tak mi tam vydej, vole. Do píči s tím kriplem. Ale jdou teďka po mně. Jo, ono jich je tam víc? Jo. Swapping Dobrý, já už magazine. tam letím tam. Co myslíš, můžu Jeden dead. si tam dolů pro věci? Počkej, já Já tam si jdu hodit musím tu jít dolů pro sračku, věci. vole. Tady je týpek, ty vole. Zmrdenek mýho kamaráda. Ale perky tu nemám. Takže kde jsou ty Perky? perky? Oni jsou tam tady nahoře. Jo? Jo. Nebo co tady jaké ještě? Si myslíš zmrda? To je... Tam to tady pušnu tam neposovala. Kde jsou ty perky teda? Označ mi je. Počkej, já ti označím, ale počkej, já tam jenom chci skočit. Jo, jsou tady nahoře. Tady. No. Já ti dám svoje, pojď sem. Ne, dobrý, já se vezmu. Já Tak si tam. nevíš kudy nahoru. Vím. Dobrý. Jednoduše, víš co. Vole prachy. Hajzl, vole, nebudeme zabíjet mýho pa. Ty vole, to árko je OP jako kokos. Ten úkol. Ty pičo. UAV standing by. Requesting recon flyover. Do píči! Zase ze zadu mě vymrdá týpek, ty vole, já to mrdám. Tak já už jsem úplně dead. Switching mags. Buy me back. I'm ready. Tak to chill. Bacha, je tam týpek. Dík. UAV is bingo fuel, returning to base. Tak já si teď znova skapu. Já ti koupím loadout, počkej. Ale Ne, to má nějaký- já si jdu pro věci normálně. Ale počkej, já jdu s tebou, abych si nechcípl zase, vole. Ale já jdu zase úplně nahoru, vole. Jdu úplně nahoru. Já už mě tu Já někdo nechci. kuší. Tak počkej, oni u mě nebudou vědět, tak budu tady. Bráky čurák tady byl, nejde, to se. Most wanted contract here. Já jsem kripl, Enemy soldier incoming. tam skočil dolů. You've been marked as a most wanted target. Kill enemies and secure supply Ne. caches. Close the contract on your head. Po prdele, kde je ten oheň? Tady. Gas is inbound. Marking new safe zone. Pičo, já mám tak málo kills, já jsem mě prdel. Jsou tu dva. Ještě jedno jsem downul. Čubernou. Dead. Oba jo. Ne. Jo, oba. Jo, oba. Jo. Tady byl ten robot a já jsem toho robota sejmu, vole. Jak ti sebral tu, vole, tu. Jo, v pohodě. Zapojď nahoře. Oh yeah, buy station over here. Kde jsi? Je tam, jsi No, venku. ještě. Na střeše? Ok, tak já jdu za tebou. All squad mates are in the safe Tebe, zone. Gas is tohle inbound. je dobrý. Takže vezmu ten úkol. To dobu to je nemocnice. Cancel last. Mark the point. Jau, vole, mají lokty. Capture and secure it to get ahead of the next gas spray.
Jo, nemá ten kontrakt. Je tam asi týpek. Někde. Tady nalevo, ty vole. Hej, pojď, já tam jdu. Jo? Reloading. Jdeme tam, jo? Jo, jo, tam. Tady na tebe ještě počkám. Může mít? Moving here. Jednoduše, vole. Help your squad mates secure the intel. If you join them, you'll speed up capture. Já jsem vole skočila primo. No nic. Jo. Vole, co je ty v masko? Ty vole, ještě 65 Well lidí. done, soldier. Check your map for the next gas spread location. Contact marked. Moving. Tracking a high-value target. Weapon top. Ne. Já to nechci Pojď taky ovládat. do heliny, pojď taky do heliny. Jdu. Týpek, Počkej, tady, se ti to kapka zabiju. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Hej, pojď. Enemies dropping into What? the AO. Tady jsou. Tady už. jdeme na tu bountynu. Tam letí, vole. Asi do zóny. Zóna označím sem. Ne, tamhle leď. Nedělej ten úkol. Okay. Hej, skočíme, Ne. jo, za 3. Ne, jdeme tam vyšutat. To je mrtv. Do píči! Kurva, já to rozšvihám už kurvu. Vymrdanou, kurvenou píča tepla. Your squad mates in the safe zone. Nosím na hlavu mě do nohou a zabije mě dřív, jo, tak to posral, ne? Tupák, vole, vymrdanej skurvy stinskej. I'm ready. ¡Chingada madre! Teďka někdo mě koupil, jo. Letím tam za tebou. On je v té věži, vy. Jď nahoře, tak já ho zkusím vyhnat. Jo, Your squad mates in the gulag. If they survive, they redeploy. Enemy visual. Ne, on mě sundá, ty vole. Že já jsem si nemohl, mě přehodil na nůž, já odkýlím pistolkou, ty vole, já čurák. Your squad mate won the prize. Fakt zmrtvem. Redeploy now. počal na tý prcám volá. Do piči. Moving. Get that! Enemy ammo box marked. Cancel last. Yes! Trefil jsem ho! Oheň! Ohněm, vole, jsem ho trefil. A vy jste teď vzadu? Targets evaded. Hej, pojď ho zabít. Contract been pulled. Got enemies around. Hej, já jsem ho trefil Dobře. ohněm.
Vůbec tak Já si tady vezmu pár věcí. On jde, ten buzerán. Jo. Tak kde jsou ty háky? Got gas inbound. Safe zone Tak relocated. GG, kámo, ode mě dostal oheň, no Fighting in nic, the vole. gulag. Hej, ty máš ty háky? No mám, Nechceš mi jeden hodit? Já pořád munici, tak ty jako budu jak žoute, hodím. to za mnou. To tady, Friendly loadout drops on the way. Aha. Paráda. Zabek umřel, víš, Jsou takže. tu Jo, ty počkej, já masky a hodu všechno. koupit. Enemy Musím masku nebo tak něco slyšte. Tam jsou ještě masky. Jakou masku? Jo, Jo, už ji vidím. no. Jo, tak jdeme ho koupit týpka. A on tam má týpka asi nějaký, jo. A já jdu za tebou autem, jo. Ale u tam toho jsou 3 týpci. To je jedno, to je jedno. taking a high value target. Reloading. Hunt them down. Dead. Tady je ještě jeden. Druhý. Head to the safe Good to zone. be back. Ještě jeden tu je. Gas is closing in. Ne! Ty 10 remain. píčo. Keep pushing. Málo On mě tě vymrdal. zabil? Primary Jo. objective complete. To, All co měl. targets eliminated. GG. Jsme Další typ Kámo, já mám jde? 65 000, co? To, no, to čumím, tak to jsi zabil. Changing mags. Může nám to tam je. Teď já jsem si myslel, že ho trefne zase ohněm. No to jak se teď mluví, ale... Jdou nás sem, jo? Hele, 14 lidí, můžem to vyhrát, kámo. Loadout tam, hej, někdo tam koupil loadout. Switching mags. Praku. Zase to mám přepí na jedničky, ty vole. Kurva, proč mě to furt přepíná na ty jedničky? Ty myslíš čurá. Jako tu MNK? Gas is moving in. Use Jo. safe Ty zone kde jsi? located. Jako... MK... Kde jsou ty typci? You're in the top 3. Don't let up now. My jsou tamhle. Jdeme tady na tu velkou budovu, no. A Jo, pojď. to bych chtělo mini dát. No, ладно. Getting things done. Septic. Oni jsou nahoře, hele. Only 2 left. No, zvedej ho, já hlídám. Needs a score screen. Ještě poslední 3 lidi a vyhrajem to, vole. Squad's in the safe zone. Dáme tapek! Tady jsou! Jo, tam jsou 3. Copy that. No to jsou poslední. Jo, dolnul jsem je. Ještě jeden tam utek. Ne, taky jeden utek. Jdem tam. Ne, on mě zabil, tam mrká! Moving here. Zabijte Dead. ho. Jo, Eyes up. This sector's hot. Jo. to je chcípák. Use an airstrike ready for Tam target. je shop, kupte mě ještě. Počkej, do těch, kde je šok, kurva, ne? Requesting close Ten air. nahoře, Target nahoře na tebou je shop. Jo, to počkej. Gas is inbound. No, bacha, týpek. Sorry. Nechcíči, týpci, do Ty píči. vole! Requesting recon at my Sorry, location. brácho, To sorry. bylo tak málo! Enemy mark. Moving. Ale chybí poslední, ale málo, vole. Enemy soldier incoming. A já mám pistolku, píči. No, oni jsou tam 2, oni se koupili. Boom. Oni se koupili všichni. Get your squad to the safe zone. Leave no Ale one. potřebuji to taky mrtky. koupit. No já už šel koupit, já nemám ty háky, nic. No. Hej, ale je na nahoře. Já musím Tak nahoru mám. tady byl shop. Hej, A kuď že mě, to tam je? Jo, to je, on je vykylil. Ty krávo, tak tohle byla hra, kámo. Dobře on. Tím, že vymrdal všechno.
GG, kámo, to jsme vyhráli celý, vole, no nic.